Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dnes to bude další tutoriál a ukážu mi, jak si stáhnout Remote Control Collection pro verzi prostě. Budete k tomu potřebovat tyto věci. Stáhnete si na obchodu Play WinRAR. Nejlíp napište WinRAR a hned to první, je to celkem užitečný, použijete to k více věcem. A pak napišete do svého vyhledávače, no dělej Wi-Fi, no. Remote Control Collection pro APK for Fun. Budete mít ten odkaz v popisku. Pojedete si dolů, obrázky, dáte download, tady Remote Control Collection Pro. Já už jsem si to stahoval, zkoušel jsem to, tak ještě jednou to stáhnu, ať vidíte, že tam není žádný vir, nebo něco takového. A to bylo rychlý. Tak, pak na to normálně kliknete. Už se vám to automaticky dá do APK a normálně nainstalujete. Otevřete klidně na pohodu. No, třeba se podívám, co to je. Vyčistit. No, třeba, já nevím. Vidíte, všechno je tady odemčený. Plocha. Jestli se pak připojíte s tím na váš počítač, uvidíte to všechno. Plocha. Jo, váš screen, normálka. Co to je dále? Nevím, písničky, nejsem spojený s kompem. A tak tohle by bylo z dnešního krátkého tutoriálu vše. Doufám, že to využijete a že se vám to líbilo, když tak dejte koment, like nebo něco takového a já se s vámi loučím.